Dobrý den, mé jméno je Miroslav Unger a dneska mám něco pro ty z vás, kteří chtějí bydlet v bytě, ideálně v novostavbě, ale s benefity rodinného domu. Co tahle kombinace znamená? No tak to sledujte. Velký byt 3KK se 2 balkony v novostavbě z roku 2014 se zahradou. Než se půjdeme podívat do bytu, tak se podíváme na zahradu, protože právě ta posouvá bydlení na úplně jinou úroveň. Díky malému kolektivu v domě tady panuje taková příjemná přátelská atmosféra. A při představě, že mám k dispozici takovouhle zahradu, která je celá oplocená, takže se můžu vypustit děti, na který vidím z okna a nemusím se bát, že mi skočí někde do ulice, mě prostě baví. Nechybí tady pergola s posazením, kde můžu grillovat, třeba s rodinou nebo se sousedama. Tamhle je dětský hřiště, velký plác a záhony, protože k tomu grilování prostě chcete čerství bylinky. Tak zahradu bychom měli. A jak je na tom parkování? Samozřejmě je tady taky. Hezky pod střechou, přímo u vchodu do domu. Já vím, už se těšíte do bytu, tak jdeme nahoru. Ten nesklame ani náročnější uživatele, protože je doslova vymazlený. Prostorný 3KK se 40metrovým obývákem a nábytkem na míru, který tu mimochodem zůstává. Tenhle interiér vás jen tak neomrzí, protože tu jsou promyšlený úložní prostory a vychytávky, které by člověka jen tak nenapadly. Třeba dětský pokoj, který se snadno přizpůsobí věku dítěte a všudy přítomný úložní prostory, které jsou navržené tak, že nikde nic nepřekáží a interiér působí čistě. Jednoduše, tu cítíte rukopis profesionála. Umíte si představit takovýhle pohodový bydlení? Pokud tohle hledáte, tak běžte na můj web miroslavunger.cz/byt se zahradou a tam najdete veškeré informace. No a kdo ví, třeba se tady potkáme a na konci ode mě uslyšíte vítejte doma. Budu se na vás těšit. Mějte se zatím hezky.